Ahoj lidi, jestli pak víte, co je tohle. Pro ty z vás, kteří jste odpověděli, že je to bezpečnostní hák, který se věší do stojanu pro parkourové skákání, tak jste odpověděli správně. Je to bezpečnostní hák, ale proč vám ho tu představuju? Většina z vás ho asi zná, ale já jsem byl překvapený, jak na závodech spousta lidí, kteří staví skoky na opracovišti, vlastně neví, jak ten hák funguje. Bezpečnostní je z toho důvodu, že když se na něj podíváme, tak se dá takhle rozebrat. Vevnitř tohoto bílého kousku, někdy to může být i kovové, nebo to může být jinou barvu, ale uvnitř tohoto kousku je pružinka, která zabezpečuje to, že pokud ten kůň bouchne do té zadní bariéry oxeru, tak vahou toho koně, vahou toho bouchnutí se ten hák vyhákne z toho bílého háčku a jednoduše vypadne dolů a tato bílá část v tom stojanu zůstane. Je to proto, kdybyste do toho kseru spadli, nebo kdyby ten kůň do něho skočil a nedoskočil, tak aby se nestalo nic vážného, aby opravdu ten hák prostě povolil a koník normálně z toho oxeru odešel, klády budou na zemi, vám se nic nestane, kdybyste do toho spadli vy, zase povolí to, nezlomíte si o to záda. Takže proto jsou tyto bezpečnostní háky velmi důležité, je vhodné je mít i při tréninku, možná byste si mohli promluvit se s vaším trenérem, pokud je nepoužívá, bylo by vhodné, aby si je pořídil a měli je jako součást své trenérské výbavy, protože i při tréninku se samozřejmě může stát neštěstí a může ten člověk do oxeru spadnout. Takže teď jsem vám vysvětlil, jak ten hák funguje, proč se na ty stojany dává. Je to skutečně pro vaši bezpečnost a bezpečnost vašeho koně. Podle nových pravidel v závodech už musí být na obou stranách toho oxeru, v případě triple baru, v podstatě i na té prostřední kládě. Ale proč se k tomu vracím? Proč jsem o tom vlastně začal vůbec povídat? To, že vlastně ty bezpečnostní háky na těch závodech jsou a jsou tedy na opracovišti a měly by být na opracovišti u oxerů na obou dvou stranách a samozřejmě pořadatel je povinen tam ty háky dodat, ale vede k častým chybám, které ty lidi, kteří na opracovišti skoky staví, dělají. Jednou základní chybou je, že když se ten bezpečnostní hák otevře, tak obsluha sebere jenom vlastně tuhle tu část a vrazí to tam takhle šup. Ono to tam moc nejde, ale když se budu trošku snažit. Jo, a mám tady hák ve stojanu, ale vlastně vůbec není bezpečnostní a vůbec mi nezajišťuje to, že když se stane to neštěstí, že to povolí. Takže to je jedna veliká chyba, že se úplně zapomene na to, že tam je ta bílá část. No a nebo potom druhá věc, protože často ty háky bývají, oni mají nějakou svoji životnost. 20krát do něj kuň kopne a ta pružinka se vytáhá, ten hák už potom nedrží, takže je potřeba je občas vyměnit, pokud už neslouží dobře a nedrží. Protože potom, když ho takhle zavěsíte a dáte na něj kládu, on samovolně vypadne, tak samozřejmě takový hák taky není k ničemu. Ale v takovém případě je potřeba dojít za pořadatelem a říct, hele, jako milý pořadateli, ten hák nefunguje, dej mi novej, protože já tam nebudu dávat hák na tvrdo, nechci, aby se moje lidi zranili nebo moje koně. Ale mnoho lidí to neví a neřeší a vlastně ani neví, jak ten hák funguje a pak si pomůžou, když teda ten hák jako nedrží takhle, tak ho do toho bílého navlíknou vlastně takhle obráceně a dají to do toho a zase opět tedy to neplní tu funkci, protože tady jaksi není ta mezírka, kterou by to vypadlo dolů. Takže rada pro vás, pokud jedete na závody, chtějte, aby na oxeru byly dva bezpečnostní háky, nalevo i napravo. Chtějte, aby ty háky byly funkční, to znamená, když je zasunete do té bílé části, tak aby ten hák držel, aby nevypadával, nevyklouzával. A dbejte na to, když se skáče, aby ty háky opravdu na těch oxerech byly a byly tam správně. To znamená jediným tímto způsobem tak, aby ta mezírka byla dole, aby když do toho kuň kopne, tak ten hák prostě vypadl. Tak, to je za mě dneska všechno. Mějte se hezky a ahoj.